Takže nazdar lidi, moje jméno je Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme novou dočasnou linku 70, je to tramvajová linka odsud z hlavního nádraží na Střelnou horu a jak už vidíte, je tam podtext DigiSimt, to znamená, je tahle linka zřízená kvůli hudebnímu festivalu DigiSimt, který se právě v Simtově teďka koná, takže myslím, že to je do 25. ale teď si to ještě radši ověřím, než vám potom budu říkat nějaký blbosti. Takže dneska si projedeme oba směry, oba směry mají trošku jiný trasy, takže si to dneska projedeme a vzal jsem si tady na to právě tady tohle bratislavský 40T, protože se na tuhle linku doporučuje vzít nějaký velkokapacitní vůz a tohle je vůz s největší kapacitou, aspoň co se týče teda tramvají. Takže jdeme na to. OK, takže my jsme teda připraveni k jízdě, já si jenom zavřu přední dveře, který jsem měl otevřený. Máme za půl minutky odjezd, takže to je skoro akorát. To nějak tak stihneme ty lidi nabrat a můžeme vyrážet. Jak jsem teda říkal v úvodu, tahle linka 70 je teda dočasná, je to teda do 27.10. a ne do 25.10., jak jsem si myslel. A je zřízena kvůli tomu hudebnímu festivalu DigiSimt, který se tady v tomhle městě právě koná. A ten festival se nachází u stadionu, nebo u zastávky u stadionu, takže je právě v tom areálu fotbalového stadionu. Tak, můžeme zavírat dveře, teď jsem nepoužil teda poptávku, ať je když tak rychlejší odbavení cestujících. Tak, tady můžeme už dát blinker. Příští zastávka Zvonařka. Tak, doufám, že nám tam semafor podrží ty čočky, protože teďka ta tramvaj od naproti právě projíždí tou křižovatkou, tak uvidíme. Nepodrží, no. Tak budeme muset počkat asi na další interval, předpokládám, že teď mě to tam znova nehodí. Tak to se mi ještě třeba nestalo, no. Ono tím, jak tohle je taková zvláštní... Aha, ty je hustý, tak to zafungovalo dobře. Ono, jak tady tohle je taková zvláštní linka, tak je to tady takové jako navíc, tady ta tramvaj. Ale dobrý, to zafungovala ta preference úplně ukázkově teďka. No, takže speciální linka, jak jsem říkal, do 27.10. je doporučovaný na ní ubrat nějaký vozy s větší kapacitou pro cestující, protože samozřejmě ten nápor těch fanoušků, kteří jezdí na ten festival, je docela velký. Jak jste si mohli všimnout, tak už na hlavním nádraží jsme nabírali docela dost lidí. Jo, takže ono to tak prostě je. A předpokládám, že po cestě jich ještě pár naberem. No a na tu Střelnou horu, jo, jak vidíte, tady taky stojí docela dost lidí, ale máme ještě docela brzo, je 16:30, takže to by nemuselo být. Takže to je docela právě větší nápor. Zvonařka. Já jsem si tu linku zkoušel projet ještě večer a to takový nápor těch cestujících nebyl. Tak, a co bych chtěl ještě říct? Trasa téhle linky. Jak jsem říkal, tak v každém směru je to trošku jinak. A ve směru na Střelnou horu jedeme teďka po trase linky 3 a zastávka Palackého. Za zastávkou Mrázovka na elektronické výhybce, tak nebo na té rychlostní výhybce, tak odbočujeme doleva a jedeme směr vozovna a potom až na Střelnou horu právě z vozovny. No a když se jede směr do města, ten druhý směr na hlavní nádraží, tak jedeme po trase linky 1 a tam je právě třeba zajímavost, že obsluhujeme obě dvě zastávky náměstí Osvobození. Jak před křižovatkou, tak za křižovatkou už u tunelu. Palackého. Takže to jsou jako i zajímavosti a dělá to právě tady tuhle linku takovou zajímavou a dobrodružnou, až bych řekl, protože si projedete prostě hodně částí, hodně míst. Takhle byste normálně museli střídat samozřejmě ty linky, abyste si projeli tady tyhle všechny místa. Příští zastávka Milady Horákové. Naproti nám tady jede kolega na trojce.
ten provoz je docela velký, no. Já jsem vždycky zvyklý natáčet právě až třeba kolem 8 hodiny večerní. No samozřejmě ten provoz v tom Simtu se odvíjí právě od toho času, že jo. A málo kdy natáčím video nebo hraju Simt prostě takhle brzo. Já jsem teďka jenom odhodil tašku, jak jsem došel z práce a hned jsem začal natáčet. A je hodně cestujících, je hodně provozu, takže docela mazec. Tak, teď pro změnu to já použiju poptávku. Poptávka tady v téhle tramvaji je specifická tím, že tady tenhle, že to je jediný vůz ve hře, který má i automatický zavírání dveří. Takže po nějaké době, když cestující právě těmi dveřmi určitými nenastupují a nevystupují, nikdo prostě tam nevstupuje, tak je tam takový čidlo a ty dveře se pak sami začnou zavírat. Samozřejmě, jakmile by tam zase někdo vstoupil, tak ty dveře se zavírat přestanou. Tak, na zastávku veletržní vždycky dojíždím takhle už pomaličku, protože teda tady člověk musí fakt jako hodně brzdit, tak je to z toho kopce. Veletržní. No, ty lidi, jak tam vystupují pod kola těch aut, to je docela zajímavý. Ale možná jsem těch cestujících čekal trošku víc, je pravda. Příští zastávka Novozámecká. Ale taky je pravda, že ne všichni jedou jenom na festival, že jo. Hodně lidí to může využívat jenom jako normální linku prostě, takže. Ale je to speciálně zřízená linka prostě kvůli tomu festivalu. A v minulých ročnících to myslím byla autobusová linka. Nebo trolejbusová dokonce. Teď už si fakt nejsem jistý, protože já jsem se tady DigiSimtu v minulým roce nezúčastnil. Tím, jak jsem ještě Simt pořádně neznal ani nehrál. Tak přesně nevím, ale myslím si, ale nebyla to určitě, to nebyla tramvajová linka, protože to bylo v centru, ten DigiSimt, a nebylo to takhle za městem. Tak, tady nám krásně vyšly čočky. Takže opatrně, přes ty výhybky. Zastávka na znamení. To je hodně 40Eček teda tady, musím říct. No prostě asi tady ve špičce, což ještě teďka špičku jakoby máme 4:45, tak lidi ještě jezdí z práce, tak ve špičce prostě asi hold tady tyhle velkokapacitní vozy jsou preferovaný kvůli návalu cestujících. Tak, doufám, že teďka nikdo nezmáčkne tlačítko znamení výstupu. Ale vypadá to, že ne. Co ten nákladák? Zastaví mě tam, nebo ne? Ne. Ale osobák s oktávkou. Tyjo, to je teda blbec. Přitom já tady mám přednost, že jo? On tam má značku dej přednost v jízdě tramvaji, takže... No. Je vidět, že i v Simtu jsou nevychovaní řidiči. Ale máme teda úplně boží čas? To je po dlouhé době, co jedu jako fakt na čas. A ještě s tady tou speciální linkou, no to je parádička. Ta trojka před náma krásně vždycky odjíždí, takže se díky ní vůbec nějak nezasekáme, to je paráda. Fakultní nemocnice. Navíc už teďka zbývají jenom dvě zastávky, co máme s linkou 3 společný. Pak už odbočujeme doleva na zastávce na kovárně. Tak, uvidíme, jak nás tady rychle pustí ten semafor. Příští zastávka kovární. Tady mi přišlo, že vždycky ta preference MHD nebo těch tramvají konkrétně taky jako docela fungovala. Tak.
Paráda, tady můžeme zrychlit na 30 v hodině. Tím, že jedeme po hrotu. Tak. A moc teda teďka zrychlovat už nemůžem, protože jak jsem teda sice si myslel, že tu trojku už jako ztratíme před sebou, tak jsme ji teďka právě dohnali. No, paráda, ale už odjíždí z té zastávky. Ještě když tady budeme rychle odbavovat zastávku, tak možná ji ještě doženeme v zastávce Mrázovka. Tovární. Příští zastávka Mrázovka. Tak, Mrázovka, jak vidím, tak ji tam určitě doženem, tu tramvaj, ale co se dá dělat? Každopádně já teďka budu a pojedu trošku pomalejc, protože tam si myslím, že se úplně nevlezu za něho. Ale uvidíme. Tady samozřejmě nám vyjde volno, protože tady stůj nepadá. No, ale asi bych se tam vlezl. A tak jako nenápadně zpomalím, no, parádička. Tak lidi, nemusíte za mnou utíkat, můžete tady hezky zůstat stát, protože já stejně takhle popojedu až dopředu. Tak, paráda. Mrázovka. Tady teda taky stojí docela dost lidí, no, ta linka je prostě využívaná, no. Vezeme nějakých 57 lidí, to je docela dost. Tak a za chvilku budeme už u festivalu. Příští zastávka na kovárně. Zastávka na znamení. To sami za chvilku uvidíte, ale musím říct, že to tam je aj pěkně udělaný, protože tam stojí takhle zaparkovaný auta, je tam slyšet ta hudba. A která se fakt jako ozývá docela daleko. A jsou tam vidět třeba policajti, jak tam stojí prostě postavičky policajtů. Fakt jako je to hodně pěkně udělaný teda. Je to prostě zase taková speciálnost. Tak, na rychlostní výhybce doleva, krásně. Teď to můžeme trošku rozvalit, máme tady klopený oblouk, tak aspoň těch 50 si myslím, že bych tady do toho oblouku právě mohl. Ale víc asi ne. Aspoň konečně obsloužíme zastávku na kovárně. Protože když byl ten výlukový stav, tak zastávka na kovárně byla nějak zrušená, protože se tady zasekávaly z nějakého důvodu ty tramvaje. Ale byla teda zrušená jenom v jednom směru. Teď už si nepamatuju, už si ta upřímně nepamatuju, v jakém směru to bylo, ale v nějakém směru byla právě zrušená. Tak ještě někdo nastupoval nebo co? Nevím. Tak. Můžeme valit. Příští zastávka, vozovna Střelná hora. Tady moc nechápu, proč pokaždé obsluhujeme tu zastávku vozovna Střelná hora hned tady před tou křižovatkou. A ne až za křižovatkou. To vlastně takhle bylo i v rámci té výluky. Tak, nic nejede zleva, takže můžeme valit. Zprava nás to nezajímá, protože nějak nezasahujeme do jízdního profilu aut. A mimochodem teda ani se na tu zastávku tady nevlezu. Tak, blinker doprava. Přihodíme si rovnou výhybku, ať na to nezapomenu. Já se takhle schválně najdu trošku dál. Vozovna Střelná hora. A teď jenom uvidíte, jo, já se jako vůbec tady s tou dlouhou tramvají prostě semka jako nevlezu, jo, ale prostě to tak je, no. Tak, můžeme teda deaktivovat poptávku, vypnout blinker
Tak blinker doleva. Příští zastávka u stadionu. Tak a teď přichází hlavní hřeb tohodle večera. Spíš tohodle odpoledne teda, ale nevadí. A to je právě ten DigiSynth Festival. Jo, právě jak vidíte, tady je taky zastávka, tak podle mě by bylo lepší ty tramvaje nechávat jako zastavovat tady, protože za prvé teda já se na tu zastávku vlezu úplně v pohodě celý s tou nejdelší tramvají, která je ve hře, a za druhé cestující mají prostě bezpečnější, o dost bezpečnější výstup a nástup díky tomu, že nemusí chodit přes jízdní pruh. Tak tady si zablokujeme výhybku rovně. 15 za hodinu samozřejmě. Blinker takhle doprava. Tady krásně pod viaduktem projedem. No a teď už za chvilku uvidíte to hlavní centrum toho dění tady. To je právě festival DigiSynth. Jak vidíte, tak máme tam plno zaparkovaných aut. Za chvilku a uslyšíte už hudbu. Teď už můžete slyšet určitě. Tady máme i příslušníky policie. U stadionu. Jo, takže když se takhle ještě z venkovního pohledu podíváme, tak máme tam zaparkovaný auta, jsou tady nějaký stánky, tam vidím nějaký sudy s pivem nejspíš. Takže zajímavý, zajímavý. A to je vlastně celý. Ještě kolem toho pojedeme, tak se na to ještě podíváme takhle z boku. Tak, auto nám dává přednost, to je paráda. Příští zastávka u střelnice. Jo, takže zastávka na znamení. Tohle je právě ten DigiSynth, tady je ten festival. Jak vidíte, tak ta hudba je fakt na hlas. A je tady dost zaparkovaných aut teda. Tady je škoda, že nefunguje tady tenhle semafor. Já vlastně ani nevím, proč to tomu tak je, jo, protože mohl úplně v pohodě fungovat. Mohlo to tady být tak jako takový lepší, takový zorganizovanější, řekněme, ta doprava, protože je na to přichystaná silnice, je na to přichystaný ten samotný semafor, jsou tam i ty čočky pro tramvaje, že jo, nebo ty návěstidla, takže nějak jako tomu nerozumím, no. Tady máme zastávku u střelnice. Pravdou je, že já jsem tady snad v životě nezastavoval. Fakt jako musím říct, že nikdy ani na video snad, tak jsem tady nezastavoval. Zastávka Střelná hora. Nikdo, konečná zastávka. Nikdo tady nechtěl nikdy vystupovat ani nastupovat. Asi je to prostě hodně, nebo málo oblíbená destinace, nebo zastávka. Ono taky široko daleko nic není kolem té zastávky. Asi není to spíš udělaný tak, že by tam fakt jako nikdo naschvál nenastupoval, nevystupoval. Ale spíš asi se to stává hodně, hodně vzácně, že tam někdo nastoupí a vystoupí. No a důvod, proč taky dneska jedeme hlavně oba směry, tak je ten, že si musíme naposledy ukázat, jak právě tady ten příjezd kolem té zastávky u střelnice vypadá, protože od nové verze, pokud se nemýlím, ale myslím si, že jsem to pochopil z toho postu správně, tak od nové verze to bude tohle místo vypadat úplně jinak. Bude to kompletně přepracovaný. To, co jsme všichni chtěli, tak se děje, takže na to se fakt těším. Na to se hodně těším. A teďka si možná ukážeme i nějaký screenshoty. Konečná zastávka, prosíme ve stopce. Tak, dáme si teda tu 70 a Střelná hora, hlavní nádraží. Uvidíme, za jak dlouho budeme odjíždět. Tak máme 2 minutky, takže nějaký screenshoty si asi ukážeme až potom. Tak, já teda jenom tady takhle pojedu na levou kolej, protože jsme samozřejmě taková special linka, takže prostě jedu na druhou kolej. Tak, máme za minutku a půl odjezd.
Přemýšlím, jestli vůbec jako má cenu. No, asi už prostě můžu jet. Takže já to jenom střihnu, protože tady něco nachystám a můžeme jet. Tak jo, takže my máme za půl minutky odjezd. Já jsem vám jenom tady zapl kameru, ať vidíte, jak tady ovládám. Vlastně mám tady jako ovládací, jak kdyby pult, že jo. Takže využívám samozřejmě Stream Deck, mou klávesnici. Tak, budeme odjíždět teda s malým zpožděním, ale co se dá dělat. Další věc je, že teďka jsem se díval na ten instagramový profil Simt Simulátoru a kecal jsem vám. Ta přestavba tramvajové tratě nebude právě tady v tomhle místě, ale na Koprasi. Střelná hora. Takže sice se to taky dotkne linky 1, ale je to teda směrem na Koprasi a ne na Střelnou horu. Takže musíme si potom ještě někdy projet linku 1. A nejlíp oba směry, aby jsme měli pořádně zdokumentovaný před vydáním aktualizace, jak to vlastně vypadá. Příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Protože samozřejmě byla by škoda to nezdokumentovat. Tak, takže teďka jedeme zpáteční směr, jedeme právě na hlavní nádraží. Tyjo, tady se divím, že jedou takhle dvě ty tramvaje za sebou. Asi měl kolega nějakou poruchu nebo prostě nějaký zpoždění kvůli nějaké mimořádce. A tady další, tyjo. OK. Tak to je divný. Ale je to tak. Takže jedeme teďka směr hlavní nádraží. Jeden směr hlavní nádraží a pojedeme teďka po trase linky 1. Takže teď vám tady ukážu. Pojedeme u stadionu, nad řekou, třída kosmonautů, Hubáčovka a tak dále. Přes náměstí Osvobození potom, který budeme obsluhovat teda dvakrát. Je to taková zvláštnost, ale hodněkrát se tady tohle děje i v normálním životě. U stadionu. Při nějakých třeba speciálních výlukách, tak máte víc zastávek, který se třeba jako stejnomenných zastávek, který se nachází před křižovatkou nějakou a za křižovatkou. A ta speciální linka výluková třeba obsluhuje obě zastávky, několikrát jsem to viděl i v Brně. Tady můžeme ještě jednou se podívat na DigiSimt, ten festival. Jo, takže vidíme všude zaparkovaný auta, tam mají jedno policejní, tady vidím druhý policejní. A festival, kde prostě tady trsá tisíce a tisíce lidí, tisíce návštěvníků. Vidím, že z festivalu se moc nikomu nechce pryč. Dobrý. Protože tady vidíme jenom dvě slečny. Tady ještě jsme mohli vidět ty policisty. Ou, tady teda jsem to trošku nedobrzdil. Co se dá dělat? U stadionu. Dvě slečny a jeden pán. Tak, můžeme vyrážet, protože máme samozřejmě už dávno čas odjezdu. Tak, já dám blinker, ať o mě jako ví. To já ten nákladák zastavil dost blízko, ale samozřejmě ho ani neškrábnem, ale aha, už se nám změnila denní doba, takže taky taková zvláštnost, tak já si ta, teď nevím, jestli jsem si, no, dobrý, já jsem se teďka vůbec nesoustředil na směr výhybky. A to já jsem chtěl celý to video natočit prostě za světla. Říkám, jo, bude to paráda, no jasně, no. Tyjo, tak docela brzo je tma. Přitom jako venku samozřejmě ještě máme. Teď se dívám z okna, tak máme světlo. Ale prostě v Simtu to je takhle. Škoda, že v tom Simtu prostě není nějaký zase postupný stmavování prostě tady toho okolí, že jo. Že tam máme rovnou buď to světlo, anebo tmu, není nic mezi. Ale třeba se tady tohodle dočkáme v nějakých dalších verzích. Je to samozřejmě prostě potřeba na to nějaký vývoj toho engineu. To stejný by byl by třeba dobrý déšť. Jo, nějaký jiný počasí, ale těším se na to zimní období zase. Ty zimní textury musím říct, že prostě jsou fakt pěkný. A rád tady v té zasněžené krajině jezdím.
Takže na to se těším. A ono, co si budem, už to bude za chviličku. Určitě ve hře, protože prostě zima se blíží víc jak cokoliv jinýho. Nad řekou. Tady, když se zaposloucháte, tak ještě můžete trošku slyšet ten festival. On se totiž tady nachází kousíček od nás. Tady teoreticky lidi, když by tam ty železniční koleje přešly, tak můžou dojít i na tuhle zastávku, ale samozřejmě je to nesmysl, když mají zastávku u stadionu. Zastávka, třída kosmonautů, zastávka na znamení. Tak, teďka pojedem kolem nepoužívané smyčky třída kosmonautů. Já sám jsem teda přemýšlel, jestli tu smyčku jako nějak nevyužít třeba na video, prostě v nějakých zvláštních situacích, ale teda moc situací mě nenapadá, že bychom tam třeba někdy končili, jo, a prostě se pak manipulačně otočili tady na smyčce a jeli zpátky, ale bohužel třeba tady výstupní zastávka, no a tady je nebo není, jo, je tam, a jo, no, tak to by se nějak třeba dalo jako využít, no. Tak, nikdo tady nevystupuje, takže můžeme jet. Příští zastávka Hubáčovka. Tak, jedeme po samostatným tramvajovém tělese, takže můžeme až 60 za hodinu. Já z toho kopce to spíš budu muset korigovat jako brzdou, protože samozřejmě, když to takhle necháme jenom jet, tak to zrychluje docela dost samo. Tak, tady opatrně kolem té nepoužívané zastávky. Jenom takhle cinknem a jedeme dál. Tady naopak můžeme teďka trošku zase zrychlit. Jinak možná se divíte, čím ovládám tu tramvaj jako takovou, tu jízdu. Ovládám to pedálama od volantu. Jo, několikrát jsem to říkal. Dá se to tak nastavit, takže to je úplná paráda. Je to fakt pohodlný. Člověk prostě těma nohama ovládá jakoby tu řadičku, tu páku. Rád bych tady měl nějakou řadičku, prostě jak fakt, že bys to choval jak pravý simulátor, ale hledal jsem něco jako je, ale je to zbytečně drahý a že bych to prostě použil jenom pro tramvaje v simtu, tak to je asi zbytečnost. No, nevím vůbec taky, jestli by se to dalo zapojit, asi jo, ale nemá to nějak jako investičně, to nemá asi moc smysl. Hubáčovka. Tak, zastávka Hubáčovka. Tady máme, vyjíždíme s půl minutkou zpoždění, to je docela dobrý. Tak, zazvoníme a valíme. Příští zastávka Novozámecká. Kolega. Teď jsem zvědavý, jak nám vyjde série těch semaforů, které jsou před náma, protože de facto před každou zastávkou, kterou teď budeme obsluhovat, máme semafor. Respektive před nebo za zastávkou máme semafor. Takže a to jsem zvědavý. A co teda upřímně se mně moc nelíbí, když líbí, nelíbí, je to taková zvláštnost, tak ten tunel na lince 2, vlastně směrem k hlavnímu nádraží. To teda musím říct, že se mně moc nelíbí. Tím, jak to není prostě nasvětlený, tam rovnou vjedete do tmy, tak je to takový divný. Ale má být novej tunel na té nové lince 5. Na to jsem teda hodně zvědavý. A když jedete vlastně za dne, nebo ve dne, normálně za světla, tak v tom tunelu najednou bude tma, že to bude jako fungovat nějakým způsobem. Takže na to jsem hodně zvědavý. A teoreticky by to mohlo fungovat právě tady ta nová funkce i v tom tunelu tady právě na lince 2. Takže uvidíme. A jedem. Nová verze nám přinese hodně novinek, takže na to se hodně těším. Tak jo, tady je pořád ta omezená rychlost na 10, takže na to taky myslet. I když nevím, proč tady pořád ta desítka je, když už tady žádná rekonstrukce toho tramvajového povrchu je. Není teda. Fakt už koktám zase klasicky. Takže netuším, jak by se to dalo v tom mým směru právě prosvištět až 30 za hodinu.
protože tam máme pouze křížení po rovině. A máme tam jízdu po hrotu na výjíbkách, takže to je v pořádku. Tak, na první křižovatce jsme čekali jenom chvilku. A tam teďka vidím před náma, že se rozsvítila autům zelená, takže jsem zvědavý, jestli stihneme. Nebo nám tam už bude svítit stůj. Hele, zatím je tam volno. Krásně to vyšlo. No, to teďka byla efektivita. Tři soupravy hezky projeli na jedno volno. Parádička. Radeckého náměstí. Musím říct, že okolí tady toho Radeckého náměstí se mě taky teda hodně líbí. Je to tady fakt pěkný. Líbí se mě ten tramvajový pás takhle uprostřed té silnice. Jak je to tady travnatý, je to fakt pěkný. Příští zastávka, Křižíkové sady. Tak, tady nebudu zase nějak zrychlovat, protože tady máme omezenou rychlost. Máme tady 30 kvůli tomu kruhovému objezdu, kde projíždíme, jak vidíte, skrz naskrz, takže auta nám musí udávat přednost. Tak, paráda, už můžeme zase zrychlit. Tak, Křižíkovy sady. Tady mám pocit, že ještě do nějaký doby, nevím, tak je to tak měsíc, to může být, tak nefungoval semafor tady u Křižíkových sadů, takže to člověk mohl krásně projíždět. Křižíkové sady. Byl prostě vyplej ten semafor. A teď už zase začal fungovat, takže je to docela nemilé a zajímá mě, jestli mě tady podrží to volno, nebo ne. Vypadá to, že jo? Tyjo, dobrý, jako slušný. Ta preference funguje, to je prostě super. Náměstí Osvobození. Tak, zastávka Náměstí Osvobození. Jak teďka se podíváme, jak vidíte, tak máme tady dvě zastávky Náměstí Osvobození, které budeme obsluhovat. První je hned tady před tou křižovatkou. Tyjo, tady je docela pěkná kolona. Já nevím, jestli mám upřímně teďka zmačknout právě tu výhybku. Asi jo, protože teď máme volno rovně, který mi samozřejmě nevyužijem. Náměstí Osvobození. Takže já si přehodím a zablokuju. A ono by mě to mělo hodit volno právě jenom na směr doprava. Za nějakou dobu. Protože tady, když budete jenom čekat, tak vás to doprava samo jako nepustí. Jo, teďka. Teďka ještě tady jedou auta. Jo, ono vás to prostě doprava nepustí. Musíte zablokovat tu výhybku nebo přehodit a zablokovat doprava. A tím vás potom pustí ten semafor jako takovej. Nebo ty čočky vás potom pustí doprava. Ale samo od sebe, když tady budete stát, tak by vás to nemělo podle mě pustit. Bude to prostě házet jenom směr rovně. Protože normálně tady tramvaje doprava nejezdí. Náměstí Osvobození. Jedu trošku rychlejc, než bych měl, ale tady ten interval pro ty tramvaje na to odbočení je fakt krátkej. A stejně tady budu zasahovat nejspíš do toho pruhu. Protože kolega tady stojí s dvojkou, ale ne, vypadá to, že... Sice mě už auta trošku projeli, jak jste mou šalinou nebo mou tramvají trošku projeli ty auta, které stály na tom semaforu. Hold, tady ten interval je fakt kratoučkej. Náměstí Osvobození. A to jste viděli, že jsem právě jel hned na to volno, takže mazec prostě. A vy samozřejmě proti hrotu do oblouku by se mělo jenom 10 za hodinu, takže moc to nevychází. Příští zastávka, Obchodní třída. Tak a tady právě přicházíme do části mapy, která se mně ne až tak úplně líbí, musím říct, jo. I když to je těžké, je to taková zajímavost, ale moc mě tady nebaví ta omezená rychlost 40 za hodinu. A hlavně teďka ještě je to v pohodě, ale za tou obchodní, jak je ten obrovský kopec dolů, ten sešup, tak to tam hodně zrychluje ta tramvaj, takže vy musíte fakt hodně brzdit a naopak
když je to stoupání k hlavnímu nádraží, tak to zase moc nejede, jo. Prostě to skoro vůbec nezrychluje, takže musíte na to hodně šlapat. A tady z nějakého důvodu obchodní třída. Je už od začátku, co ten Simt hraju, tak je tady prostě 20. To byla, nebo měla to být určitě nějaká mimořádnost, jenom skrz nějaký třeba opravy tady v téhle části toho tunelu. Ale prostě ta rychlost tady zůstala, no. Příští zastávka Karlovo náměstí. Stejně tak na té, myslím, že to je evropská, je to evropská, tyjo, ty, ne, není, teď nevím, jak jsem se tam stěžoval, že tam je pořád 10 za hodinu, ta omezená rychlost na těch výhybkách, tak to je to stejný. Taky byla tam nějaká rekonstrukce, ale rychlost omezená tam zůstala, takže nevím, ale tady už v tom tunelu tak je to fakt hodně dlouho. Nevím, jestli je to z důvodu, nebo se na to třeba nějak tak zapomnělo a bude se to třeba řešit v budoucnu, nevím. A samozřejmě už, dá se říct, skoro rok máme, nebo 10 měsíců máme možnost potkávat na lince 2 jednosměrný tramvaje. Takže to je taky taková paráda. Tady v tom tunelu je prostě třeba s tou T3. Karlovo náměstí. Je to super. Dřív jste samozřejmě tím, že byla úvrať na hlavním nádraží, tak jste museli brát pouze obousměrné tramvaje a potom jste se přesunuli do druhého stanoviště, nebo do druhé kabiny. Příští zastávka a hlavní nádraží. Konečná zastávka. Tak a teď právě to stoupání na hlavní nádraží. Tenkrát jsem zkusil tady v tom kopci zastavit s tou tramvají, jako samozřejmě dá se to, jo. Ale je to teda, je to mazec, takže tady je to prostě plný plyn, nebo plný výkon. A ono to tu rychlost bude udržovat, ale moc nespomalovat. Tak, jenom se podívám, jestli zprava žádná tramvaj nejede, takže tady můžeme 30 přes to křížení a pohrotu. Tak, tady bychom se měli vejít úplně v pohodě i s tou kačinou, která je před náma. OK, tak on už odjíždí, tak zrovna se posuneme taky na to místo vepředu. Hlavní nádraží. Konečná zastávka, tak. Prosím vestupta. Paráda, takže jsme dojeli úspěšně na hlavní nádraží, já si tam dám ještě teda takhle přestávku, si tam hodím. Probíhá načítání linky, nevím, je to nějaký dlouhý, rozbitý. Pořád, nevadí. Hlavně, že nám všichni vystoupili, můžeme jet. Ještě tam tu přestávku jakoby hozenou nemám, nevím, proč to teďka nějak blbne, nefunguje. Pořád se to načítá, ještě jednou to tam takhle zkusím hodit. No, nevadí, třeba nějak blbne server, bůh ví. Tak, já si tam hodím, já si tam takhle bloknu, a sorry, to je takhle, já si zablokuju a přehodím tady právě úplně tu levou kolej, která je vždycky určena právě pro ty nějaký třeba posilový spoje, nebo speciální spoje, zátahový a tak dále. Takže budu končit tady na té levé koleji. Tak jo, už se to načetlo, takže super, už tady máme přestávku, paráda. Tak, najedu si klasicky až dopředu. No, asi takhle by to mohlo stačit. No tak jo, takže my jsme konečně na konečné. Objeli jsme si celý kolečko linky 70. Ještě si otevřu přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já vám moc děkuju. Doufám, že se vám tahle jízda linkou 70 na DigiSimt líbila. Doporučuji si tady tuhle linku určitě vyzkoušet. Jak jsem teda říkal, tak je to pouze do 27. října.
pak ta linka v podvečerních hodinách nějak tak prostě skončí. Jo, takže je to prostě taková speciálnost, je to jenom kvůli tomu festivalu a ten festival tady je jenom do 27. Takže já dneska natáčím, je to 22. Vy to video vidíte 23. Takže máte nějaký 4 dny na vyzkoušení. Jo, takže určitě neváhejte a vyzkoušejte, stojí to za to, jak jste mohli vidět, tak ta linka je prostě úplně superová. Dobrý, tak jo, takže to by bylo všechno, ještě vám moc děkuju za sledování a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.